Mám tady před sebou nádhernou japonku. A tím myslím whisky. Japonské whisky samozřejmě v posledních letech rozvířily vody, hodně se o nich mluví, hodně se o nich diskutuje a jejich dostupnost občas v minulosti trošku kolísá. Já tady mám před sebou whisky Hibiki, konkrétně je to Hibiki ze série Japanese Harmony Masters Select. Tahle ta whisky je blended whisky, je to směs visek a konkrétně sladových visek z palíren Hakushu a Yamazaki a obilné whisky z palírny Chita. Je to whisky, která původně byla určena primárně pro segment travel retail a je to, jak už napovídá zase název, Masters Select. Je to whisky, která byla vyrobena ze speciálně vybraných sudů. Lahvována v síle 43%. No a Japonci, jak je i v názvu, harmonii kladou velký důraz v té preciznosti, v té harmonii chuti, tak se na to jdeme podívat, jak tahle ta Hibiki chutná. Já tady mám vzorek téhle Hibiki v rámci naší akce na alkohol.cz Ochutnej a vrať, takže rád ochutnám tuhle japonku. Ve vůni hodně ovoce, vanilky, je tam trošičku koření, takových bych řekl možná květinových tónů. Chutí mi přijde poměrně plná a zajímavá. Je tam taková, bych řekl, štiplavost zázvorů, možná malinko exotického ovoce. Klidně bych řekl nějaký kokos nebo mango. Opálený dřevo, rozinky. Zajímavá whisky, takže já doporučuji vyzkoušet třeba i v rámci naší akce Ochutnej a vrať. Takže tolik z Japonska, mějte se krásně.